Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa na našem YouTube a dneska to je vlogísek z neděle. Zatím vám neřeknu, co nás čeká, ale bude to dobrý a myslím si, že si to dost užijete. Teďkom je 9:44 a já se jdu chystat na trénink, takže pojďte se mnou. Ale předtím jdu uklidit koupelnu. Našla jsem tepláky, že je dám do špíny. Jsou tady piliny od křečka, takže jedu vyhodit. Ručníky pověs. Záchod pošplícháme s sanitolem. A během toho, co to bude působit, tak umyju zrcadlo. Perfect. Opět pošlíchám sanitolem a nechám působit. A utřu záchod do toho sanitolu. Teď to umyvadlo setřem. Tak a už se jdeme chystat na trénink. Začneme novýma copama. Sorry za to přetáčení, já to pokaždý prostě držím jinak. Takže pokaždý to vidíte prostě jinak. Tak ty vlny jsou božský. Úplně super, ale jdeme si udělat je znova a pak si to rozpustím až pak, po tréninku. První co, už mám hotový a podíváme se na ten rozdíl. Prostě z tohohle vzniklo tohle. Krásně lesklý. Láska na první pohled. Hotový? Jdu se oblíct a let's go. Takže já už jsem oblečená a určitě si můžete jít teďko na chvíli tak něco udělat pro sebe, i když bude tady pauza, tak vy mě neuvidíte za sekundu, ale já to zapnu až za 2 hodiny, takže tak. A strašně se těším, až přijdu z tréninku, protože vám asi prozradím, co budeme dělat dál. Takže se mějte krásně, fanfárově a uvidíme se za zhruba 2 sekundy. Čau. Takže už jsem z tréninku a jdeme do sprchy, protože jsem se totálně zasvinila. Není to moc, ale aspoň tady to a tady jste opálený, takže to je good enough. Takže opět se uvidíme za sekundu. Outfit a jsem už konečně čistá, pojďte si se mnou vybrat nějaký outfit. Let's go. Jdeme do riflích a asi bereme buď to kapsáč, asi tady ty kapsáče. Tričko, asi toto. Tyto Nikeový ponožky a asi tyhle ty Nike Blazers. Jdeme to hodit na sebe. Wow, mám to na sobě. Teda ještě bez bot. A ještě jsem vám vlastně neřekla, kam pojedem. Pojedeme na nakupování, prostě na nákup a pojedeme do Brna, do Olympie, do Decathlonu, do Ikei, prostě do všeho. Do Sportissima, prostě do všech možných obchodů, aby jsme něco nakoupili a možná pojede i Tereska, ale nevím, že jdu napsat. A já jdu kupat. Už je tam hits. Tak si jdu pro se. Prvně vyzkouším tyto. Tak, už je 3/4 na 2, ale ještě si musím nachystat peníze a už pojedeme. Jedeme! Absolutně nevím účet, ale asi budu do Sulíku Vysokýho. Tam měla krizi jak svině. Ale ty vlny jsou krásné. Zase to. Starty nesmí chybět.
Sledujte ho na YouTube a i na Instači. Tommy, je to Tommy. Fit check. Fit check. Tak co máš na sobě? Fit check. Nějaký zelený kapsáčový kraťase, Cargo oký. Dál. blazery, Oký, dál. monster triko Vše? a ještě brýle. Teda jenom jsem chtěla říct, že až budeme v tom obchodě v Olympii, tak nebudu mluvit, takže vám budu jenom ukazovat vždycky obchod a co se mi tam líbilo a pak co jsem si koupila bude až v dalším videu. Ale to neznamená, že se nebudete dívat, jo? Samozřejmě, že se musíte dokoukat až do konce, protože tam něco proběhne. Je, tak tam jdeme asi. A ještě jsme jeli do IKEA a teďkom už to je konec videa a můžete se podívat na holík. Čauky!